Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Rozcestníku, našeho pořadu o zajímavých místech Lysé nad Labem a jeho okolí. Dneska jsme se vydali na zříceninu gotického hradu Midlovár, který leží zhruba 5,5 km od Lysé nad Labem mezi Kostomlaty a Ostrou. Největší pravděpodobností hrad vznikl v polovině 13. století, kdy ho nechali vystavět páni z Kostomlat. Zhruba o 300 let později byl prohlášen pustým a posléze se cihlové zdivo začalo bortit samo do sebe. Dnes už to z hradu zbyly jen zbytky cihlového zdiva, základy oválného hradiště a pozůstatky vodních příkopů. I tak ale hrad zaujímá v historii Čech opravdu unikátní místo. Midlovar má velmi specifickou polohu. Na rozdíl od většiny hradů neleží na kopci, ale pouze ve 185 metrech nadmořské výšky zhruba 300 metrů od Labe. Těmto podmínkám se musela přizpůsobit celá koncepce stavby. Kvůli absenci kamenolomu byl kompletně vystavěn z polabských červených pálených cihel a z hlediska fortifikace zde chyběla věž, stavba byla konstruována spíše do šířky a kolem dokola ji obklopovala obraná plášťová zeď. Celý hrad obtékal několikanásobný vodní příkop, na který se voda brala z nedalekého Labe a jeho špudory si při troše fantazie můžeme představit i dneska. Hrad stál na vyvýšenině, která vznikla právě navršením výkopového materiálu při stavbě příkopu. Zajímalo by vás, odkud se vzalo jméno Midlovar? To se totiž podle pověsti váže ke zdejší výrobě mýdla z rozlučených kostí. Kosti se sem dovážely z nedalekých Kostomlat, kde se drtily a v Midlovaru následně vařily a louhovaly. K tomuto unikátnímu místu se samozřejmě váže i mnoho zajímavých bájí a pověstí. Podle kroniky kláštera Lysé nad Labem hrad založila kněžna Libuše, která ve své zahradě pod okolními mohutnými duby rozsuzovala rozepře svých poddaných. Místu se tak přezdívá Libušina zahrádka, a dodnes zde najdeme rostliny, které nikde jinde v okolí nerostou. Kromě toho se mnoho lidí chodí nasávat magickou energii a v některých kronikách se dokonce píše o zakopaných pokladech. No, obojí by se hodilo. Tak až budete mít chuť vyrazit na výlet, určitě se vydejte pěšky nebo na kole kolem Labe, máte to na Midlovar kousek. Nezapomeňte potom u cedule číslo 6 zahnout do lesa a zpátky to můžete vzít třeba po cyklostezce přes Kersko. Tak uživejte teplých dní a já se na vás budu těšit u dalšího dílu Rozcestníku.